tak jeď, šup, pusto. A koukej na cestu. Ukazuj si tou rukou, Loli, tou přední rukou. Tak. Pěkný, dávej pozor, stoj, hezky, ale skočila si pěkně, viď? Na tvrdo. Málem na tvrdo. Snaž se to vždycky hlavně ustát, jo? Hezky, pěkný. Otoč to, tak na svý. Držím tě, držím, neboj. Tak a teď přední rukou doleva, přední rukou ukáž a zkus tam jet. Tak. Je ono úplně super s tou stálo. Snaž se trošičku do obíčku, moc si se narovnala, jo, teďko. Tak. Hezky. Pojď do bobíčku trošku do bobíčku. Slyšíš mě? Tak, to je ono. A ukaž doleva, ať jdeš od toho lesa. Doleva, přední rukou. Promiň, Loli. Já jsem se snažil se tě vyhnout. Ne, mě ne, a tobě? Co, dobrý ty? Loli, dobrý? Cože, proč brečíš? Proč brečíš? Cože? Já jo, já mě vůbec nic není. A ty? Tak jdem, tak neplakej. Proč pláčeš ty? Ale se nemusíš bát, mně se nic nestane nikdy. Mně se nikdy nic nestane, Loli. Jo, tak neplakej. Perfino, pojď si to užít a neplakej. Šup.